Které vládní návrhy by měl podle vás Senát odstranit nebo zamezit? Tak podle mě většinu těch návrhů, které se týkají zákoníku práce, protože ty dělají z lidí nádeníky a velmi zhoršují jejich životní situaci. A potom všechny návrhy, které by rozdělily zdravotnictví na zdravotnictví v podstatě pro ty, co mají peníze, a pro ty, co jich mají méně. Prostě zdravotnictví tříd, to jsou věci, kterým se musíme postavit a zabránit jim všemi prostředky.